Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Krimi komedii o jedné podivné loupeži. Válečné drama o statečném boji partizánů s nacisty. Nebo drama dívky, která v nacistickém vězení čeká na smrt. Kasaři, stopy na sitně, a nebo a pozdravuji vlaštovky. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.